Co mávej? A je to horší a horší. Tak tam už se nedá ani projít, mi to do holin. Tak jsem si právě nabral. Já už tam mám. Už mám rybníček. Já už asi půl hodiny. Tohle asi trochu klesne na ceně, jestli je to na prodej. Vodopády Krka ve Chřibské. Tady už je to celý vyžraný, no. A to je vlastně potom, jestli jste tam byli ty tři rybníčky nahoře.